kapitola 0 až 20b, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš kroužky. Nejdříve si prohlédnu a zopelkuji na pergamenu všechna geometrická tělesa, se kterými jsme se potkali. Toto je krychle. Koule, kvádr, jehlan, válec, kužel. Jaký je rozdíl mezi kuželem a jehlanem? Oboje je to špičaté. No, jehlan má ze spodu čtverec a ten má ze spodu kruh. Jdeme počítat. Tak co mám počítat nejdříve? Fialové kužele. Kde jsou? A tady a krásně srovnané po třech. Budu je po třech počítat. Tři a tři šest. A 3, 9 a ještě 3. To jsme měli na dopočítadle, ale já to rychle rozdělím přes desítku. Ještě jeden do 10 a 2t. dvě dá to Takže 12, 12 a ještě 3, 15. Patnáct. Zakroužkuj. 15. Pětkrát jsem sečetl trojku. 5x3, 15. Hm, dobrý. Jedeme dál. Modré kužele. No, ty jsou tady taky srovnané po třech až jsem jich je stejně a je jich ještě o tři víc. Takže fialových bylo 15, 16, 17, 18 a už to mám. 18 modrých kuželů. Koule žluté. Zase krásně srovnané po dvou. Takže podvou je také pěkně. Sečteme. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 a ještě 2, 16, 18, 20. Tak, povedlo se. Zakroužkuji 20 u žlutých koulí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10krát jsem přičetl dvojku a je to 20. 10 2, 20 Jo, tak, jehlany, oranžové jehlany ty jsou po dvou a potom jeden navíc. Takže dvě a dvě čtyři a dvě šest a dvě osm a dvě deset a dvě dvanáct a dvě čtrnáct a dvě šestnáct a jeden k tomu sedmnáct. Výborně, to nám to jde. Válce, modré válce. Čtyři, čtyři, taky čtyři, taky čtyři. Čtyřikrát sečtu čtyřku. Takže čtyři a čtyři je osm a čtyři to by mělo být 12. Ano, 2 do 10 a 2 přes 10. 12 a 4, 13, 14, 15, 16. Výborně, takže čtyřikrát jsem přičetl čtyřku a mám 16. 16 modrých válců. No a tady to je, tady je 5. Ty kvádry, tady je taky pět a tady to vypadá na 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 a 5 je 10 a 10 a 10 rovná se 20. Rychlé počítání. 10 zelených kvádrů. Všechno spočítané, všechno zakrouškované, hotovo.